Smlouvy jsou fajn, ve chvíli, kdy se jedná o velké zakázky, potřebujete tam vypsat přesně, co se bude dělat, za kolik to bude, jaký budou harmonogramy a všechny tyhle ty věci, jak chcete ošetřit nějak jako spolupráci jako takovou, tam je to super. Měli byste ji vždycky dělat a hlavně, když se dělá, když se řeší licence, tak smlouva vždycky. Nicméně, smlouva je uzavřena i ústní. Když si něco řeknete, tak to furt platí, akorát tam se to hůř prokazuje, když u toho nejsou svědci. A smlouva, jakákoliv psaná smlouva i v e-mailu, ve chvíli, kdy vydáte nějakou nabídku a protistrana řekne ano, ano, potvrzuji, souhlasím, nebo jakýmkoliv kontextově odsouhlasí vlastně to, co vy vydáváte, je uzavřená smlouva, platná. Opravdu, jo. To je jedna věc. Druhá věc. Ano. A cokoliv je tam, samozřejmě, když byste to potom museli prokazovat, tak když máte dokument podepsaný, tak je to nejlepší. Když máte elektronický dokument podepsaný, je to o něco, jako furt, je to funkční, je to o něco jako hůř prokazatelný. A když máte e-mail, tak je to ještě o něco méně prokazatelné, ale furt je to smlouva. Takže samozřejmě, ideálně, v e-mailu potvrzený je to v cajku, jenom prostě musíte dodávat maily a hůř se to jakoby, může tam být problém jakoby s tím, jestli tam skutečně řek ano, souhlasím a tak dále, tam se řeší kontext. On vám to může napsat do toho e-mailu, ano, souhlasím s nabídkou, jdeme do toho a tak dále. Když to máte podepsaný jenom naskenovaný, elektronicky úplně v pohodě, přišlo to z jeho mailu, je tam jeho podpis a tak dále. Z kontextu e-mailové komunikace vyplývá, že s tím souhlasí. Pokud máte dokument, razítka, datumy, podpisy, tak je to úplně nejlepší. Nejlíp se to prokazuje. Když už je na začátku hotová ta smlouva, v ní je definovaný, co teda se má dělat, tak je to super, ale dřív nebo později se ukáže, že ten zákazník začne dodávat drobné úpravy po telefonu. Já vždycky říkám, jasně, rozumím, řekli jsme si to po telefonu, ale teďka, buď to, prosím vás, pošlete mi to ještě do mailu, abych na to nezapomněl, a nebo řekli jsme si to, já vám to pro potvrzení pošlu zpátky mailem. Protože mně se několikrát samotnému stalo, že jsem se se zákazníkem na něčem domluvil, já jsem si to napsal, ale neposlal jsem mu to, a ten zákazník mi pak tvrdil, že jsme se v tom telefonu dohodli na něčem úplně jiným. Nemuselo to být nutně, že mě chtěl jako odrbat. Ale mohl se splést, jo, lidská paměť. Nebo si to špatně pamatuje, prostě to, no, nebo to jinak pochopil, strašně, interpretace strašně milná, špatná, jo, a nebo to jinak pochopil. Proto je důležitý, já vždycky a v rámci Jusifolia máme pravidlo, že musí být všechny žádosti o změny písemně, to znamená aspoň v tom mailu. Sice se můžeme potom bavit po telefonu, ale musí to být písemně, aby prostě i já jsem se mohl zpětně vrátit, až ten zákazník mě bude reklamovat, hele, ale tady jste něco neudělali, no tady jste to šestkrát změnil. Hele, můžete to udělat vy, nemusí vám to posílat on, vy vlastně můžete napsat po tom telefonu, můžete napsat vlastně interpretaci. Tady jsem to sepsal, to, co jsem rozuměl z telefonu, souhlasíte s tím, on napíše doplňte ano, mi, když tak. Jedeme dál, ano, přesně, případně doplňte, jestli jsem něco zapomněl, on řekne ano a jedeme dál. A je to tak. Zase, samozřejmě můžete vést nějaký deník a podobné jako věci, ale ta e-mailová komunikace je úplně jakoby v pohodě na to. Ta definice toho, co se má dělat, čím víc specifická je, detailní, tím líp.